Sčítání a odčítání dvojciferných čísel, strana 42, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si slovní úlohu. Házenkáři Chorvatská nastříleli na turnaj 94 gólů. Házenkáři Litvy nastříleli 65 gólů a házenkáři Estonská nastříleli o 24 gólů méně než házenkáři jo, Litvy. Úkol A, kolik gólů nastříleli házenkáři Estonska. Tak, než se do toho pustíme, musíme si udělat nějaký zápis. Tak, házenkáři Chorvatska. No, buď Chorvatsko napíšeme, anebo Chorvaté. Takže Chorvaté, anebo také Chorvatsko, 94 gólů. Potom tady byli házenkáři Litvy, takže Litevci, Li, Litevci, 65, 60, takhle 65 gólů. A házenkáři Estonska, teď se k tomu dostáváme, takže Estonci, Estonci, Estonci o 24 gólů méně, méně než házenkáři Litvy. Takže to bude než házenkáři Litvy. Jdeme si pravítko, potrhneme ten zápis a pustíme se do toho Ačka, což je zjišťování, kolik gólů nastříleli házenkáři Estonska. Tak o 24 méně než Litvci, takže 65 o méně minus 24. Kdo to neumí v hlavě vypočítat, vypočítáme písemně pod sebou. 65, využijeme tady toho místa, 24, vemu si opět pravítko, protože podtrháváme podle pravítka, 4 a kolik je 5 a 1, 2 a kolik je 6 a 4. Takže estonci nastříleli 41 gólů. Podíváme se, jestli je to tak. A výborně, pokračujeme Bčkem. Okolí gólů méně nastřílili házenkáři Litvy než Chorvatska. Takže to si trošku... Litvy méně než Chorvatska. Aha, takže to už vím, jak to budu počítat. Víte to? Aha, víte. Takže porovnáme 94 minus 65 a dostanu ten rozdíl, což je počet branek, o které litevci nastříleli méně. 94 minus 65, dáme to zase pod sebe. 94 minus 65. Opět potrhneme tak. 5 a kolik je 4? Nejde. 5 a kolik je 14? To je 9. Jedničku, desítku vrátím k desítkám. 1 6 rovná se 7 a kolik je 9 a 2? Takže Litevci na stříleli o 29 gólů méně než chorvaté. Doporučená odpověď Výborně, to máme správně, takže vy až budete dělat uh, tento úlo, tuto úlohu do sešitu, nezapomeňte napsat odpověď a my se podíváme ještě na C. Okoli gólu více nastříleli házenkáři Chorvatska než, jo, to jsou Estonci, že jo, takže jak to budeme porovnávat? Chorvaté více než Estonci, tady. Tak, takže porovnávám Chorvaty, 94 minus 41 a tentokrát to dáme v hlavě, takže 94 minus 40 rovná se 54 minus 1 rovná se 53. Takže Chorvaté nastříleli o 53 gólů více než Estonci. A je to tak, no a vy ještě můžete porovnávat někoho s někým, všechny jsme neporovnali, no a můžete si se podívat do nějakých novin, zjistit, který tým nastřílel kolik gólů, no a můžete je porovnávat taky a vymýšlet vlastní slovní úlohy.